Tak pojďme na to, přátelé. Co se děje s tělem, když málo spíte? Můžu potvrdit, po 24 je to celkem pain, kámo. Tak. Všichni známe ten nehmatatelný klidný pocit, když usínáme. Ten přechod z absolutní kontroly nad svými myšlenkami do stavu, ve kterém si mozek tak nějak dělá, co chce. Staré pověsti evropských kultur říkaly, že například přijde Sandman, takzvaný písečný muž, který nám nasype do očí písek, čímž nás uspí. Indiáni z kmene černošců věřili, že nás navštíví motýl, aby nám pomohl usnout, a staří Řekové věřili v Hypna, boha spánku. Hypna. Věda pak popisuje spánek jako kolísavý stav, ve kterém se střídají jeho dvě hlavní formy přibližně 5x až 6x za noc v průměru každých 90 minut. První z nich se jmenuje REM, z anglického Rapid Eye Movement, neboli rychlé pohyby očí. Tento název dostala právě proto, že se nám při spánku podvíčky rychle pohybují oči. Je to fáze spánku, ve které je mozek nejaktivnější a doslova se i zahřívá. Co je pro ně ale nejtypičtější, jsou živé a na detaily bohaté sny. Pád je jedním z nejčastějších snů napříč s dokumentovanou historií. Já jsem to říkal několikrát, mně se prostě přestali zdát sny. A jsem ve 12 letech. Nevím prostě proč, já si pamatuju pár snů, který jsem měl za život a to je všechno. Prostě od té doby nic. Takže nevím, jestli to je jakoby nějaký mega zvláštní tohleto, ale prostě fakt to tak je. Zesilíš to? Jo, sorry. Všech kultur. Lepší? Snění je ale stále tak trochu záhadou lidského poznání, když ho už více než 100 let zkoumáme. No a ten důvod, proč se oči v REM fázi hýbou, má spojitost právě se sny. Podle studie publikované... Já mám Jirka, jaký je doktor Strange, dobrá práce, ty vole. ...v Nature Communications je každý jeden pohyb okanovým obrazem, který si náš mozek během snění vykresluje. V průměru sníme okolo 2 hodin za noc, ale 95% snů si obvykle nepamatujeme. A i když povětšinou sníme v barvách, tak podle této studie se 12% lidí zdají i černobílé sny. Aktivita mozku během REM fáze je dokonce tak vysoká, že je odborníky označována jako takzvaný paradoxní spánek a může se blížit stejné úrovni, jako když jsme vzhůru. Je také nezbytná pro kognitivní funkce, jako je paměť, učení a kreativita, a zároveň během ní dochází k takzvané atonii. To je výraz pro dočasné ochrnutí svalů. Druhá hlavní fáze se jmenuje NREM, tedy fáze, ve které naopak nedochází k tomu zmíněnému pohybu očí a jde konkrétně o hluboký spánek typický pomalými synchronizovanými mozkovými vlnami, z nichž je velice obtížné se probudit. Jasně. Proto, pokud se vám někdy stane, že se probudíte a připadáte si ještě unavenější než před usnutím, dost pravděpodobně jste se probudili právě. Kámo, dostává každý den. Každý. Teď už tam možná tolik ne, ale kdykoliv jsem chodil do práce, to bylo vždycky každý fucking den. Jsem stával a byl jsem na tom hůř než na začátku. Ano. Z této fáze spánku. V posledních týdnech jsem strávil řadu bezesných nocí, abych zjistil, jak důležitý vlastně spánek je, co se během něj děje, jestli vůbec spíme správně a jaký vliv na naše těla má třeba rozhodnutí nejít spát, které často doprovází legendární věta dospím to později. Ano. Zajímalo mě, jestli jde vůbec nedostatek spánku dospat. A přesně všechny tyto otázky si zodpovíme v tomto videu. Spánek je jednoduše řečeno. Jako třeba, já jsem po té 24 spal 11 hodin a byl jsem úplně v pohodě. Takže ono strašně záleží, jestli to jakoby den jde a se to nějaký vliv na tělo mít určitě bude. Tam minimálně long term, bych řekl rozhodně. Jedna z nejdůležitějších věcí v našem životě. U dětí a dospívajících zásadně ovlivňuje růst a vývoj, je na stejné úrovni jako potřeba jíst nebo pít a strávíme spánkem dokonce přibližně třetinu celého života, což sice zní... Tam to je tak krásný zvíře toto, ach jo. Taká pusinka, ty vole. No. A strávíme spánkem dokonce přibližně třetinu celého života. Což sice zní strašně, ale v podstatě se od toho odvíjí ta kvalita našeho bdělého života. To, jak spíme, dost zásadně určuje, jak se cítíme, když jsme vzhůru. V životě každého člověka ale občas nastane situace, kdy spánek musí z nějakého důvodu zkrátit. Děláme to všichni, třeba kvůli práci, škole, nebo prostě kvůli zábavě. Na koho se to kouká? Zkrátit. Děláme to všichni. Jaká streamerka to je? To je Flowy? Počkej, a Flowy normálně ještě streamuje na Twitchi? Jo, asi nakonec jo, člověče. Asi. Tak já mám, ale... Asi jo. V pořádku. Dobrá práce, dobrá práce. Můžeme pokračovat výborně. Všichni, třeba kvůli práci, škole, nebo prostě kvůli zábavě.
Náš spánek ale neovlivňujeme jen my sami vědomně. Díky dostupným technologiím žijeme v podstatně větším světle než naši předci, což má měřitelně negativní vliv na náš spánek. Stejně jako třeba alkohol, tabák, nebo dokonce i příliš velké množství informací. Toto všechno byly témata předchozích videí na tomto kanále a všechny negativně ovlivňují... Já se teda musím přiznat, že já jsem přestal skoro jakoby brát kofein. Ne brát, ale jakoby obecně ve všem brát kofein a daleko líp se mi spí. A teď se nebavím o tom, jakože třeba prostě mad monk a tak dále, ale že celkově jsem toho hodně ubral a fakt se mi daleko líp spí. Že prostě přijde mi, že každý člověk bude mít nějakou tu míru toho, kde to jakoby je ještě v pohodě a kde už ne. A prostě toto dělá prostě podle mě hrozně velký rozdíl. No. Taky nepiju kafe, přesně. Já jsem třeba úplně vypnul kafe, dám si občas malý, občas. Mad monk si dám občas ráno, když prostě potřebuji cvičit. A to je tak nějak asi všechno. Prostě a dobře, dá se dneska jeden čaj, v čaji je tein, ale taky prostě jakoby nemá podle mě takovej vliv. Téma tohoto videa. V podstatě by se dalo říct, že tímto videem tak trochu propojíme ten společný vesmír všech témat. Kámo, Jirka má lepší efekty než normálně, než She-Hulk. Já se tam třeba dvě kafe denně a spím jako mimino. Ty musíš pochopit jednu věc a to je taky to, že podle mě největší rozdíl je v tom, když si dáš kafe a hejbeš se, anebo když ne. Prostě podle mě úplně nejhorší, co můžeš udělat, tak je ráno se zbudit, sednout ke kompu, dát se kafe, pak se dáš ty vole oběd, vrát si druhý kafe a sedneš se znova ke kompu. A nehejbeš se mezi tím. Že toto je přesně jakoby jedna z těch věcí, která tě prostě podle mě úplně zabije. Časem. Mně to taky trvalo teda jakoby celý život, protože já jsem se nehejbal tolik a v posledních třeba 8 letech bych řekl a bylo to hrozně poznat. Hrozně. Dobrý den, Sapra je náš plešatý guru. Děkuju, Paleno. Děkuju za desátek, pokračujem. Prvním záporákem tohoto videa je modré světlo. Už když se totiž blíží ta... On to fakt pojmenoval Multiverse of věci. Multiverse of věci. Výborně. Prvním záporákem tohoto videa je modré světlo. Už když se totiž blíží ta doba, kdybychom měli jít spát po zhruba 16 hodinách vzhůru, tak už se tělo začíná připravovat na spánek produkcí melatoninu, důležitého spánkového hormonu, který nás dělá unavenými a navozuje spánek. Tento proces je ale silně spojený s naším cirkadiánním rytmem. Tedy startuje za normálních okolností v době po západu slunce. V roce 2017 dokonce získala trojice vědců Nobelovu cenu, protože se jim podařilo izolovat gen zodpovědný právě za tyto biologické hodiny. Tedy nejde o žádnou neprobádanou hypotézu, ale víme díky nim, že náš mozek se ukládá ke spánku podle rotace naší planety. Jenže právě ta přemíra modrého světla, které na nás svítí ze všech displejů, tento velice přesný mechanismus tak trochu rozbíjí. Jelikož modré světlo má stejné vlnové délky jako světlo slunce během dne, tak na něj náš mozek večer reaguje jako by byl stále den a sníží produkci melatoninu. Tedy jdeme spát později, špatně se nám usíná a už tím ztrácíme čas pro spaní. Ta spánková matematika... Jakoby reálně si myslím, že tohle ten problém mají podle mě všichni, co prostě hrajou hry večer. Jakože já, který jsem na tom ty vole vyrost, tak prostě všichni zažíváme to, že prostě chodí spát v jednu nebo třeba ve dvě, tak aby si jako dokázal ještě vstát do práce třeba a pak prostě samozřejmě ty vole tohle to jakoby dělá hodně, no. Proto jsou ty filtry, no jasně, no. Týka je vlastně docela jednoduchá. Většina lidí spí 6 až 8 hodin denně. Nicméně, lidé v produktivním věku by měli spát... Hoďte mi moderátoři anketu, kolik spíte schválně. 7 až 9 hodin denně. To znamená, že většina z nás ztrácí každou noc zhruba 1 až 2 hodiny spánku. Ale Jirko, já spím 6 hodin denně a cítím se naprosto skvěle. To je nejen možné, je to naopak velice pravděpodobné. Mozek je totiž velice flexibilní nástroj a na chronický nedostatek spánku si dokáže zvyknout. Což sice zní, jakože to vlastně celý ten problém řeší, ve skutečnosti ho to ale dělá ještě horším. Tím, jak se náš mozek snaží přizpůsobit tomu nedostatku spánku, tak spouští celou řadu procesů, které nás sice dělají méně unavenými, ale už nedokáží zabránit těm negativním vlivům na naše kognitivní schopnosti, jako je třeba rychlost reakcí, koordinace nebo krátkodobá paměť. My sami na vědomé úrovni prostě a jednoduše nedokážeme posoudit, jak závažný ten nedostatek spánku pro nás vlastně je. Jednoduše... No jasně, ono když to prostě dostihne v momentě, kdy to nejmín čekáš, no. Rozumím.
pochopitelný. Já mám třeba průměrně 5 hodin, já třeba chystám, když stávám do práce. No, já třeba podle mě spím tak mezi 7 a 9 hodinama, by si typl já teďko. A pak já se ráno zbudím a jdu cvičit. Takže prostě já de facto to, co jakoby udělám, tak udělám v tom, že prostě se ty vole probudím fyzicky a pak funguji dál, no. Ale prostě obvykle každý to má nějak, no. Já spím 9 every day, kámo. Já jsem úplně rozbitá, když jsem schopná pull upnout all nighter, i když jsem nedopovodná práškova na spaní. Dostává extra okamžitý melatonin. Jo, tato ti gratuluju, no. Já třeba normálně melatonin beru v práškách, protože já prostě ho mám buď málo, anebo to tělo ho prostě produkuje ty vole jakoby rozbitě právě kvůli těm světlům, co já tady všude mám. Samozřejmě, no. Se naučíme fungovat v tak trochu horším stavu, kterému se říká příznačně spánkový dluh. Jo. Spánkový dluh je jednoduše ten rozdíl mezi dobou, kterou byste měli spát a dobou, kterou skutečně spíte. Pokud by váš spánek měl trvat 8 hodin, ale spíte jen 6, tak máte spánkový dluh 2 hodiny. Pokud takto fungujete třeba i několik let, tak budete mít chronický spánkový dluh třeba i stovky hodin. Ten je z dlouhodobého hlediska spojen třeba s inzulinovou rezistencí, vyšším krevním tlakem, cukrovkou, obezitou, depresemi, problémy se srdcem anebo mrtvicí. Naopak akutní spánkový dluh se počítá jako součet za posledních 14 dní a má podstatně citelnější příznaky. Už jsme si řekli, že spánek je důležitý pro ukládání a třídění vzpomínek. Tomuto procesu se říká takzvaně konsolidace paměti a probíhá konkrétně během REM fáze spánku. Tím pádem ve spánkovém dluhu prostě častěji zapomínáme. Naopak v té hluboké fázi spánku se ve vlnách uvolňuje také třeba růstový hormon. Tím pádem spánkový dluh může způsobit jeho nedostatek. A i když to možná jeho název na první pohled nenapovídá, tak kromě růstu, například u dětí, hraje i v dospělosti dost zásadní roli. Je totiž hlavním mechanismem, který slouží k tomu, aby se tělo samo uzdravovalo a opravovalo. A většinu těchto oprav provádí. Ne, tak tohle je naprosto jakoby logický, jako také dopadne, když prostě chodíš cvičit, tak obvykle potřebuješ spát, aby se to tělo zregenerovalo, že jo? To samý, prostě když, já nevím, třeba ty vole je ti špatně, tak to tělo se regeneruje v tom spánku jako takovým, že jo. Když prostě málo spíš, tak to je ještě o to horší. Tohle je logický, no. Vádí právě ve spánku. U mužů pak navíc podle studií snižuje spánkový dluh hladiny testosteronu. To může způsobit celou řadu problémů, jako jsou reprodukční problémy, úbytek svalů, slabé kosti, deprese a další. S tím se pojí i náš celkový emocionální stav, který spánek výrazně ovlivňuje. Jeho nedostatek ale nespůsobuje jen podrážděnost a celkově negativní pocity. Vytváří totiž spíše nerovnováhu, ve které se prohlubují extrémy a všechny pozitivní emoce jsou pozitivnější a ty negativní naopak negativnější. Tím pádem člověk může více vyhledávat externí spouštěče pozitivních pocitů, protože na něj prostě... To bylo kámo úplně nejlíp vidět, když na českém Twitchi běžel WoW Classic. Tak se tam kámo viděl ty úplně najebaný, nasraný vovkaře úplně všude, třeba i mě. A napsal si prostě do chatu jednu špatnou větu. A já jsem to 2 hodiny řešil, kámo, normálně, prostě úplně. Ty skurvená hordo, splesněvá, vole. Zemrde, vole. A to jelo všude, kámo. Působí výrazněji. A na druhou stranu existuje i řada studií, provedené na mladých a dospívajících lidech, které identifikovaly spojení mezi narušením spánku a naopak nárůstem myšlenek na ukončení vlastního života. No jasně. Tohle je temné, ale dost důležité téma, protože po autonehodách jde o druhou nejčastější příčinu úmrtí u mladých dospělých. A tím pádem bychom měli mluvit o jejich možných příčinách, mezi které spánek může patřit. V této věkové kategorii by měl tvořit 8 až 10 hodin denně, přičemž mladí lidé často spí i méně. Tak a já to řeknu jako první. Kvůli tomu by neměla škola začínat v 8 ráno. Prostě protože já nevěřím tomu, že existuje dítě, který by bylo schopný tohleto dospat, když začíná škola v 8 ráno. A to je prostě realita, vole. To není teďko jakoby nic zvláštního, tohleto je prostě realita. Škola by měla začínat v 9, podle mě to je naprosto jakoby ideální čas a ne, že by se jakoby protáhla ta škola, ale ta škola by se měla zefektivnit tak, aby končila pořád stejně. A to není tak těžký, jde to udělat. Doslova jsem tady měl několik podcastů s profesorama, s učitelama, jde to, akorát prostě to nikdo nechce začít dělat tohleto. Jde to prostě udělat. Nevíš, když máš maturitní překryv 8 ráno, přesně tak, prostě to kámo není efektivní, ty vole. Prostě, hele, kdyby to fungovalo tak, že první hodina ve škole je fitko, nebo třeba ty vole nějaký fotbal, tak jakoby enjoy, tak tam kámo dojdeš, vole,
já nevím, prostě budeš hodinu prostě cvičit, dáš si nějakou snídaní a pak třeba máš matematiku, tak to je úplně něco jiného najednou prostě, jo. Ale to jakoby ten celkový nastavený systém, který tam teď je hrozně špatný. To tam minimálně jakoby pro ty děti, co ještě pořád rostou. Což je do nějakých 19 let, myslím, ne? Záleží asi, jak který tělo, že jo? ...než 6. V podstatě se zde střetly sociální a kulturní faktory s biologií dospívajícího člověka. Už před více než 30 lety bylo totiž jasně prozkoumáno, že dospívající lidé mají biologickou tendenci chodit spát později, a to až o 2 hodiny, než jejich mladší vrstevníci i starší dospělí. Přesto se po nástupu na střední školu ale ocitají v režimu, kde den obvykle začíná... Kamo, tohle to je úplně klasický můj alarm, když jsem chodil do práce. Prostě máš jich 5, pro jistotu. A dá si ještě ten 6, kdyby náhodou něco, prostě to je úplně bolest, tohle to fakt to má vidět. Relativně brzo. Jejich čas na spánek se tak zkracuje a mnozí z nich vstávají z postele dříve, než jsou fyzicky nebo psychicky připraveni. Jde tak o skupinu s největším spánkovým dluhem a zároveň o skupinu, která spánku potřebuje nejvíc. Podle lékařů je tak chybou, pokud třeba rodiče... Prostě realita je taková, že teda tak, jak to chápu správně já, tak by děti měly dospávat školu o víkendu. Ale do prdele práce, to je prostě fakt píčové na tohleto prostě, že jo. Toto je jakoby realita, takhle jako nefunguje a nebude fungovat nikdy, že jo. Takže prostě nějakým způsobem jako je prostě potřeba se tam bavit o té efektivitě. A vy co makáte a chodíte do práce v 5 ráno, tak víte, že to je ještě výrazně horší, že jo, třeba. Dohání tohleto jako nějakým způsobem, ty vole, no. Vyčítají dospívajícím dětem, že o víkendech spánkový dluh dospávají a vstávají například až v poledne. Je to totiž v podstatě jediný způsob, kterým mohou v současné době proti spánkové deprivaci bojovat. A asi nejextrémnější verze akutního spánkového dluhu je ta, když člověk v noci nejde spát vůbec a je vzhůru až do dalšího dne. No a jak už jsme si řekli, i to se občas stává. Stává se to a je pravda, že prostě pak to s člověkem se ty vole táhne celý ten týden, no. Ale jako jak jsem říkal, já jsem třeba tu 24 zvládnul fakt v jednom tahu, že jsem si lehnul, 17 hodin jsem byl zbuzený a byl jsem úplně vyřešený prostě, jo. Takže ono zase strašně taky zase záleží na tom, jak je člověk připravený a funkční celkově, no. A ještě se ožere, ano, přesně tak. Yes. Během akutního spánkového dluhu, když jednoduše nejdeme spát v době, kdy bychom měli, se mozek snaží vypořádat s tím, že nemá možnost se regenerovat a začne v těle zvyšovat stresové hormony, aby ho vyburcoval k výkonu. Kromě pocitu únavy a mrzutosti se také cítíme napjatější, emotivnější a dokonce i receptory bolesti bývají citlivější než obvykle, což může způsobit, že nás cokoliv jednoduše bolí víc než za normálního stavu. Yes. Nárůst stresových hormonů potlačuje také melatonin, ten zmíněný spánkový hormon. To vysvětluje, proč často cítíme po dlouhé době vzhůru určitý bod, po kterém už se nám tolik spát nechce. A je jednodušší zůstat vzhůru třeba i celou noc. Jo. Po celých 20... Tohle bych řekl, že je klasika okolo nějaký 5. ráno, ne třeba. Že jakoby v 5 ráno už prostě nemá smysl jít spát. To už jakoby radši půjdu spát si vole prostě o ten den později například. Jo? Že třeba 4 ráno... Podle mě ta 5. je taková nejideálnější. Ve 4 se podle mě ještě dá spát, pokud třeba vstáváš 9. Jakože to prostě zvládneš, jo. Ale přijde mi, že mezi tou 4. a 5. je takový ten klasický přechodový bod, no. V 4 hodinách vzhůru jsou naše kognitivní schopnosti srovnatelné s člověkem, který má v krvi 1 promile alkoholu. A náš mozek se už pravděpodobně začíná dostávat do stavu takzvaného lokálního spánku. V tomto stavu se krátkodobě a opakovaně ve vlnách vypínají části mozku, zatímco jiné zůstávají aktivní. Tato studie tento fenomén prozkoumala na krysách a ukazuje se, že lokální spánek pomáhá mozku fungovat během nedostatku toho regulérního skutečného spánku a dostává se do takového úsporného režimu. Pokud totiž dlouho odkládáme spánek, tak podle jedné z hlavních teorií se neurony v mozku začnou zahlcovat a dostanou se na hranici toho, kolik toho ještě zvládnou. V takovém okamžiku se prostě musí vypnout a resetovat. Nicméně vyloženě na sobě tento stav asi nepoznáme. Jde v podstatě jen o velice unavený pocit a celkově horší schopnost přemýšlet. Co ale můžeme zaznamenat třeba zpětně, je zhoršená schopnost krátkodobé paměti. Proto si z této doby často moc nepamatujeme. Mm-hmm. Když ale už lokální spánek nestačí, tak se mozek začne vypínat v mikrospáncích. Ty mohou trvat pár vteřin, ale někdy také až půl minuty. Přicházejí v nepozorovaných záchvěvech a člověk většinou vůbec neví, že právě mikrospánek prožil. K mikrospánku tedy zjednodušeně řečeno dochází, když mozek... Tak chápu to správně, takže de facto mikrospánek je přesně ten důvod, proč mají řidiči kamionů třeba povinnou přestávku, že jo?
po nějaký době, že ty prostě řídíš třeba 6 hodin, tak prostě musíš, kámo, zastavit, nebo možná to je i víc, než jsem jistý. No, jako, prostě je to ten největší problém, no. Prostě samozřejmě, že tebe jako mikrospánek někde v doma je asi jako v pohodě, ale děje se to často, no. Tak již nedokáže zabránit tomu skutečnému spánku, i přesto, že se vědomě snaží. Lokální spánek byl jeho pokusem o obnovu bez skutečného odpočinku, ale jakmile už nemůže dál pokračovat, podlehne a upadne do mikrospánku. Asi nemusím říkat, že to může být docela problém, když třeba zrovna řídíte. Výzkumy také ukazují, že už ta 24-hodinová úplná spánková deprivace vede v mozku k hromadění amyloidu beta v mozkové kůře. To je vedlejší produkt metabolismu a důležité je, že jeho hromadění a případná tvorba tzv. Amyloidních plaků je charakteristickým znakem Alzheimerovy choroby. Mm-hmm. Nedostatek spánku, zejména v dlouhodobém horizontu, tak může zvýšit riziko neurodegenerativních poruch. Po 36 hodinách beze spánku je tělo pochopitelně extrémně nevyspalé, ale zároveň v této době můžeme znovu pocítit nárůst energie díky stresovým hormonům. Tedy těchto zhruba 36 hodin je pro tělo relativně náročných a kdybychom dokonce pokračovali bez spánku ještě další noc a dostali se třeba až k 70 hodinám, tak už by to byl vážný důvod k obavám. V rámci této studie zůstalo 12 astronautů vzhůru právě 72 hodin a potýkali se s horší náladou, zhoršeným zpracováním informací a dokonce i se zrychleným srdečním tepem. Absolutní rekord v době bez spánku drží od roku 1963 americký teenager Randy Gardner. Okay. V době experimentu... Zase teda teďko zjistíme, ty vole. Já jsem spal 4 dny, jsou to teprve bomby. Na mě přijde, že už potom, přesně jak tady teďko říkal Jirka, tak tobě přestává fungovat tělo fyzicky. Že jsi jakoby fakt fyzicky unavený v takovýhle moment už potom, no. Ale jako prostě obava... OK, pojďme schválně, jo. Americký teenager Randy Gardner. V době experimentu mu bylo 17 let a bez spánku vydržel 11 dní a 25 minut. Gardner se probudil 28. prosince 1963 v 6 hodin ráno. Spát nešel až do rána 8. ledna 1964. Jeho čas 264 hodin, tak zůstal... Cože? Jak? 11 dní, kámo. Já pochopím 4 dny, ale to je... What the fuck? Stává nejdelší vědecky ověřenou dobou, kdy člověk vydržel bez spánku. Experiment zkoumal hlavně vliv spánkové deprivace na Gardnerovy kognitivní schopnosti. Ten během něj nekonzumoval žádné stimulanty, které by ho udržely vzhůru, a výzkumníci u něj zaznamenali v podstatě vše, co jsme si už řekli. Takže žádný kofein, žádný tajin, nic prostě. Okej. Okay. Později i silné střídání nálad, výpadky paměti, ztrátu koordinace, nezřetelnou mluvu a dokonce i halucinace. Testovali také jeho chuť, čich a sluch a po nějaké době se začaly zhoršovat jeho smyslové schopnosti. A to konkrétně tak, že mu některé věci začaly po pár dnech bezdůvodně smrdět. To nejde bez kofeinu. Hele, kámo, to strašně záleží, protože já třeba, když jsem dělal tu 24, tak já jsem tam neměl žádný kofein, žádný tein, nic. Ale jako samozřejmě chápu, že když prostě máš jako nějakou takovouhle extrémně dlouhou dobu, tak mi prostě přijde, že, dám třeba příklad, jo, kdyby jsi na začátku tohohle toho dal 2 Red Bully, tak podle mě usneš za 2 dny, protože tě to prostě vyčerpá, že jo. Ty potřebuješ nějak spotřebovat ten cukr a to vyčerpává to tělo. Že ono, oni tyhle ty jakoby jednorázový nakopáváky prostě oni ti prostě jednorázově nakopnou do pár hodin. A to je všechno, že jo? No. V pozdější fázi experimentu také upadal do mikrospánku, které často trvaly pár vteřin, aniž by o nich Gardner věděl. Někdy dokonce i s otevřenýma očima. Mhm. Pokud vás zajímá, jak se asi vyspal člověk po 11 dnech vzhůru, tak Gardnerův první spánek trval 14 hodin a 43 minut. Mm-hmm. V té době byl v nemocnici, kde lékaři zkoumali jeho mozkové procesy. Nicméně, co se později také stalo je, že zástupci Guinnessovy knihy rekordů přestali uznávat pokusy o nejdelší dobu spánku, když vyšlo najevo, o jak nebezpečnou věc vlastně jde. No jasně. Což je poměrně vypovídající, když si vezmeme, že například... Jako dokáže to asi zabít tohleto, no. Jako částečně, tak tam je to, podle mě to není tak nebezpečný moment, kdy to nebudeš nutit, protože to tělo prostě vypne a pak usneš, že jo. Skok z okraje atmosféry, během kterého se člověk dostane do rychlosti 1300 km za hodinu a vlastním tělem prolomí bariéru rychlosti zvuku, je pro hodnotitele méně nebezpečný. Naštěstí ale většina z nás nejsme astronauti. Sorry. Je to malá holka.
Petře, do jaké růmky na Discordu mám dát video na reakce? Pepel. No, tak kámo, jako do růmky videa na reakci třeba? Musím to fakt specifikovat, tuhle tu věc, prostě, jak já mám, jako vážně? Ježiši, tady máš odkaz, vole. No. Ani Randy Gardner, a tak mockrát za život nemáme důvod zůstat vzhůru několik dní. Jenže na druhou stranu, ne po každé existuje možnost vyspat se do růžova a prostě občas o kus spánku přijdeme. Navíc ta doba potřebná k plnohodnotné regeneraci je u každého člověka trochu jiná, což nás přivádí k té nejdůležitější otázce tohoto videa. Jde vůbec ten akutní spánkový dluh nějak dospat? Já mám tak nádherný zvíře, no má tohleto, ach jo. Prostě já mám vlastně, Jirko, asi ukradnu tu kočku někdy. To je takový ňuňák, to je ano. Micinka. Dobrá zpráva je, že ano, jde. Špatná zpráva je, že to trvá mnohem déle, než jste... Dej s Jirkou podcast, kámo, to bych ale mohl, ty vole. Já bych mohl vzít Jirku a Flowy a udělat ten podcast v dubnu s nima. Kámo, to je úplně to je tak legendární nápad normálně, třeba, že to asi spácháme. To. Dáme si trojku, přesně, dáme s nima trojku. I když to k tomu svádí, tak spánkový dluh není sčítání a odčítání hodin. Že bychom dluh 8 hodin dospali o víkendu, takže dvakrát budeme spát o 4 hodiny déle. Mm. Tato náprava ve skutečnosti trvá mnohem déle. Toto je totálně nereálný a hlavně, jako nevím, jak to máte třeba vy, ale já nedokážu spát dlouho. Že prostě za mě dlouhý spánek je 9 hodin a to je tak nějak prostě za mě jakoby max. Ano, ta 24 byla jakoby extrémní, ale prostě nejsi schopný dohánět tohleto, ty vole, nějakýma mega dlouhýma spánkama, prostě to nezvládám. A pokud chceme spánkový dluh splatit, tak spíš než o hodinách musíme přemýšlet o pravidelných dnech dostatečného spaní. Podle této studie totiž potřebujeme na každou hodinu... Já bych se počurala, vezmeš plenu. ...hodinu spánkového dluhu, zhruba 4 noci dostatečného spánku, aby se mozek plně zotavil. To znamená, že i když toto číslo nebudeme brát jako dogma, tak v tom našem scénáři, ve kterém jsme vynechali jeden den, respektive jednu noc spánku, potřebujeme pro kompletní splacení tohoto spánkového dluhu 8 hodin spíš týdny než pouze dny. Navíc se studie úplně nezhodují na tom, jestli mozek vůbec dokáže opravit všechnu tu škodu, kterou celá noc bez spánku napáchá. Vzhledem k tomu, co jsme si v tomto videu všechno řekli, tak pokud opravdu dlouhodobě trpíme chronickým spánkovým dluhem, tak tělu nedovolíme provádět životně důležité procesy a to si pochopitelně může vybrat biologickou daň, která... To je pochopitelný, no. Co říkáš na subatony? No, já pořád zvažuju, že bych zkusil udělat subaton v září. Že teda, když jsem udělal 24, že bych to zkusil, ale je to takový, že... Já se teď si myslím, že to je prostě dobrý nápad tohleto, jo. Je to takový, že ty prostě podle mě budeš během celého toho měsíce úplně zničený, nebo měsíce, týdne třeba, já nevím. Spánek pomáhá pleškám. Přesně tak a děkuju Fluttershy. Je jako hroznou otázku, jaký by z toho byl stream, no. Proto bys to udělal zbytečný, no tak prostě bys to udělal, protože to chceš udělat, no. Chápeš? Ne, já bych samozřejmě během toho normálně spal. Jo, jakože tohle by se prostě vyřešilo tak. Vemeš moderátory a dáš tady prostě moderátory večer s chatem a moderátory se budou koukat s chatem na H2O třeba, nebo já nevím. Chápeš, jo, že tohle se podle mě dá vždycky zvládnout, ale je prostě pravda, že největší problém je to plánování. To je fakt jakoby ten největší pain, no. Která už v podstatě dospat nejde. To zmiňuje ve své knize Proč spíme profesor Matthew Walker, která mi mimochodem hodně pomohla při tvorbě tohoto videa. Tady nahoře najdete ještě nějaká zajímavá videa, která pro vás vybral algoritmus YouTube, ale radost z toho, že na ně kliknete, budu mít já. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál a vy se občas pořádně prospěte. Kámo, tohle to bylo fakt skvělý video teda. Jako už chápu, že to má skoro půl míče tohleto. To teda jakoby fakt sdírám. Dobrá práce. Jako ono z toho vlastně pořád prostě vychází z toho ta největší klasika a to je ten problém, že teda celý svět je postavený okolo toho, že nemáš čas spát. Že vlastně, kdybychom se bavili o takových těch úplně ideálních situacích, tak úplně ideální zaměstnanec, tak přijde do práce vždycky včas. Ideálně ještě jakoby dřív. Do školy to samý. A prostě potom se zbytkem dne skoordinovat jakoby 8 hodin spánku třeba je fakt těžký. A přijde mi, že to je pořád čím dál tím těžší teďko, jo. Ale samozřejmě, že to prostě je challenge pro každýho tohle, no.